Dobrý den, zdravím vás, jmenuji se Jiří Černota, jsem zakladatelem společnosti Bevit a jsem rád, že můžu říct dneska pár slov o našich výrobcích, které jsme označili slovem nebo slovním spojením Carbon Elixir. Carbon znamená uhlík. My jsme vlastně celá příroda je, mohli bychom říct, na naší planetě uhlíková. Naše těla z 18,5% jsou uhlík, ale stejně to platí o stromech, o zvířatech, o bylinkách. A všichni si to nakonec pamatujeme i ze základní školy, že všechny ty složité vzorce z organické chemie, všude ten základ tvoří to C. My jsme si to slovo Carbon Elixir vlastně inspirovalo k tomu vytvoření toho spojení, nás inspiroval Rudolf Steiner. Určitě ho znáte, je to vlastně genius z počátku 20. století, který například založil Waldorfskou školu a je zakladatelem biodynamického zemědělství a spoustu dalších prospěšných věcí, ale on hovořil o uhlíku. Uhlík bylo jedno z jeho témat a on říkal, že to je prvek budoucnosti a dokonce hovořil o tom, že uhlík je kámen mudrců. A arabsky se kámen mudrců řekne elixir. Čili my jsme si udělali jsme si to spojení Carbon Elixir. Už dříve jsme pod tímto názvem vyváželi tady tyto naše výrobky do Spojených států, kde jsme registrováni v FDA, v té organizaci Food and Drug Administration. Nevím, možná, že by se to dalo připodobnit k tomu. V České republice máme vlastně státní ústav pro kontrolu léčiv. Navazujeme tímto naším výrobkem Carbon Elixir na naše bestsellery Bevit Protein C60 a C60+. Udělali jsme tam určité úpravy a vylepšení ve složení a hlavně jsme chtěli vyhovět všem požadavkům v různých státech Evropské unie, tak, abychom mohli do všech zemí vyvážet. Ty Carbon Elixiry vlastně jsou součástí celé výrobkové řady proteinů, prafteinů, máme jich dneska 61 variant. Na začátku ten náš cíl nebyl vůbec skromný, my jsme si řekli, že chceme vyrobit nejlepší doplněk výživy na světě. Jak jsme si to řekli, tak sám jsem se toho až zlekl, jaké máme ambice, ale hned jsem si uvědomil, že to bylo dobře a vlastně vzpomněl jsem si i na toho Baťu, který říkal, pro nás je dobré jenom to nejlepší. A jakmile jsme si to takhle definovali, tak já jsem si hned říkal, a jaký to bude ten nejlepší doplněk výživy na světě? A hned jsem si začal odpovídat, nejlepší bude ten, který nejvíce lidem pomůže. Nejlepší bude ten, který bude složený z těch nejlepších superpotravin, bylin, esenciálních olejů, extraktů. Nejlepší bude ten, který bude zpracovaný šetrnou metodou, který bude ty suroviny mít nejraději z divoké přírody, biocertifikované, bez nějakých herbicidů a pesticidů a také bez těch chemických stabilizátorů a plnidel a barviv, kterých bohužel dneska se setkáváme s nimi téměř všude, na každém kroku. A pak jsem si řekl, šetrné zpracování a nejlepší, a nakonec se nám to taky podařilo, stejně jako ty předchozí body, vlastně udělat to tak, aby při tom zpracování, abychom to dělali za nízké teploty, to znamená do 42 stupňů Celsia, tak, aby nedošlo k porušení enzymu, protože enzymy, to je ten život v nás, to jsou ty prvky, které velice potřebujeme. A ta myšlenka byla vytvořit něco, co je super kvalitní, protože co se týče výživy, tu kvalitu nelze ničím nahradit. Nejsou to sice velké lahvičky, ale pro někoho i ta malá lžička, když si dá jednou, dvakrát denně, možná i třikrát, záleží jak který, ten praftein se rozhodne používat, tak tím, že je to plné těch mikronutrientů, těch vitaminů, minerálů, enzymů a dalších prvků, tak vlastně může to mít cenu zlata, protože jestliže ty prvky nám tam chybí, pro mnohé lidi jejich dodání znamená prostě něco, co je jedna z nejcennějších věcí, kterou potřebujeme. Pro tu naši kosmetiku a kosmetickou řadu vyrábíme i Bevit holistickou kosmetiku a přibývá tam spousta výrobků. Tam budeme dál používat to označení C60, čili označení té zázračné molekuly,
za jejíž objev byl v roce 1996 byla udělena Nobelova cena. Dostal ji pan Kroto se svým týmem a dokonce David Wolfe, americký propagátor zdravého životního stylu a vědec, ten říká o této molekule, že to je největší objev v dějinách lidstva v oblasti dlouhověkosti. Jsem rád, že vlastně celý ten výrobní proces máme pod kontrolou, protože vše si vyrábíme v našem výrobním závodě v Ostravě. Používáme i kyselinu šikimovou, používáme i další speciální formy uhlíku, jako například kyselinu huminovou. Využíváme služeb naší špičkové laboratoře, spolupracujeme i s různými vysokými školami, takže je to komplexní proces, kdy dáváme důraz i na neustálý vývoj a vylepšování. Takže já jsem přesvědčen, že pro mnohé z vás, z nás, ta řada Bevit Carbon Elixir může být ten velmi důležitý prvek, který může být silným nástrojem pro to, jak obnovit naši vitalitu, naši sílu a naši harmonii, protože z jistého pohledu bychom mohli říct, že ta harmonie je to zdraví. O to nakonec usilovali ve středověku všichni ti lékaři slavní a hovořili o homeostáze, o tom rovnovážném stavu. Takže já vám děkuji za pozornost a mějte se fajn, přeju nám všem, ať jsme zdraví, ať jsme vitální, ať jsme inspirovaní, ať jsme kreativní.